Zdárec lidi, moje jméno je Gingy, a vítám vás u tady hry, kde hrajeme za Radiante a budu hrát Shadow Demona a Korče je tady se mnou. Opět. Opět a bude hrát Terrorblade. Tak. A si tady koupím Vardu se jednoho a něco Jaký takhle z to trošku. hrajeme serveru? Europa, Východ. A že mám 133 odezvu, to. Jsou novinky nevím. U mě, to. Nevím vůbec, jestli to má co společného s hráčema, tak jako právě mi přijde, že i na té Evropě a tady ty servery, tak stejně tam lezou jako lidi, kteří tam nemají úplně co Jo. dělat. A když ona je otázka, v dnešní době s těma imigrantama, tak tyhle můžeš hrát i v Praze, vole, s Arabáčema, takže... Nejlepší je, když si tam nastavíš ten jazyk angličtina a chci hrát na Evropě, jo. Tak. To můžeme rovnou vzdát? No můžem, no, ale můžu ještě zaharasovat debila. Ale. Ty vole. Jo, ale těch je tady víc, kámo. Mám 15 sekund znova na schování, tak bacha. To jsou tak docela na blbý místo. Jak mě paštul? To nechceš. Nemá manu. No, vím, že ten tam zemře taky. Ten Shaker. Ale hnal se tam hodně statečně zase na druhou stranu. Jsi tam taky utek úplně statečně někam, ty vole, nevím kam. Tam se měl běžet, že jo? Asi ke mně. Mě urutil tak jako tak. Asi fakt. No, ten tam umře tež. No, vidíš? Krásný začátek. Nemá hook stále ještě ten puč. Si říkám, že jsem si možná měl dát Ečko na ty jedy, jo. Sice bych byl bez many, ale třeba bychom byli schopni je zabít. Já jsem Lel. Si měl dávat Qčko, víš, já jsem měl začít metamorfozu normálně. To bys asi ponišoval. Jo, vidíš, už seš tady, tak já jdu harašit. Ale kurva, mu nic neudělá. To je padík. Pudinátor. Ta, OK. Ježíš, jak to háže ten hůk, ten není vůbec vidět. Viděl jsi to? Nebo jsem to měl jenom já? Sněl zřejmě jenom ty, já jsem ten hůk normálně viděl. Dostal to on? Nedostal, ty vole, dostal to ten creep, kurva. Dobrý, ale po něm. Tak jo. Já koupím botu a nějakým způsobem snad budu moct upgradenout kurýra. Než to dopadne. Ah, sorry. Report Meepo, please. My máme Meepo, vole, nebo co? Co to je kurva za hlášku? Každopádně poslední dobou tady tu hlášku používá víc lidí furt. Prostě report Meepo. Jestli si říkám, jestli to nebylo na Internationalu. Jo, myslím si, že jo, když to bylo těch 10-20 hrát a for fun. Tak tam chtěli reportovat Meepo. Hajzle jeden, vole. Hitíček. Jsem schovaný za creepem, nemůžeš na mě, ty píč. To on tam ten hook nějak propašuje, neboj. Ne, tak jako určitě. Můžu ti udělat iluzi, ať nejde pod věž. No, pozdě. To je, já si myslím, jako, že to zvládnu. Teďka spíš budu čekat asi nějaký hůky. Hele. Jo, tak ten ho zastanoval úplně profesionálně. Neříkám nic. Pěkný hook. Ty vole, bys mi tam ještě nezařval, kámo. Aha. Ej, kurýr! Do píča. Škoda. Nevadí. Když tak mám salvu, kdyby náhodou něco, tak... Tak můžeme zachránit ještě situaci.
Teďka je hodně boostnutý, co jsem koukal, účko plus ta proměna a iluze, no. Ty mu hrozně nerfnuli to kvéčko. Poměrně. Co se mi líbí, že ten Terrorblade momentálně, když má tu proměnu a udělá si iluzi dřív, tak jak se promění taky. Jo, to dříva víc nebývalo. A to je vypadá s tvojí formou. No, může být hůř. No, taky by mohlo být ale líp, že jo? Tak jasně, no, ale tak, hele, teďka to byl profesionální last hit. No co mu jde, ty vole, třetí level si tady bude vyskakovat, čurák. Z hitu, hajzle. Já pojedu asi bez Ečka úplně. Dobrá, jak myslíš? Zkusím, no, jako ty vole, na damage iluzí plus Amplify Damage, nebo ten Scout Shatter, nebo jak se tomu nadává. Ten hledá hook, ne? To je pravděpodobně Peaches zprava, bych řekl skoro. Jo, oni už jsou zase tady, vole, napůlovaný. Jo, je tady. Hala, hala, hala. A ah, kurva, creepové. Whatever, no, ty vole. Tak jde náj, vole, katapult. Ale ne, Disruptor. Ten mis. Zajímavý hook. Ten mis, ale vidíš taky ten hook, jak je divný? Nebo ho vidíš rovně? Vidím ho normálně. Já vidím ten jeho konec. Jakoby ten jeho hák jako hák. Tak je oddělaný od toho řetězu úplně jinde. Já třeba nevidím vůbec ten hák, že jo? Jo. Já vidím akorát ten řetěz, protože ten je ve fogu. Nicméně já ve fogu vidím hák, který je úplně mimo, ten je až tady u těch stromů prostě. Takže to bylo už, když hukoval mě, to bylo jako kdyby hukoval prostě, já nevím, na 300 jardů do šířky. Pomazec. Jako děkuju, nechci, jo. Asi pojedu Forsku někdy. Je otázka, no. Almost back, vole. Ale už je zpátky. Pohoda. Vracím. OK. To asi úplně netrefil borec. To, co chtěl. Co si to tam vzal ten OD? Nic? Nebo nevím. No, bounty runu si tam bral akorát. A nemá ještě. Ty vole, hajzle sekeru do hlavy. Co si to dovoluje, kurňa. Je zpátky na midu. Já, to byla píčovina zase. Jsem měl možná zmizet radši, ty vole. Soráč. Ten toho půjde, kdyby jsi zmizel, no. Co je? Zase jo, ty vole. Prdele, vole, už znova. Z toho plyne ponaučení. Nepikuj hrdinu, prvního hrdinu, který vidíš. Který ho vidíš. Disruptor, jo? Ne, Terrorblade. Jo, takhle. Ale to je v pohodě, ten bude v klidu. Já si myslím, že teďka, jelikož si doteď nepoužil jedinou iluzi snad, jo. Kromě teďka toho fightu, tak kdyby si tam vyběhnul s iluzí, tak ti zrejpujou tu iluzi úplně stejně. Že by nemusel mít aspoň manu a cooldowny, když už nic. Co ten Earthshaker, ty ve třetí level? Má pěkný rohy ten Earthshaker. On má pěkný ten item, co bych chtěl, ty ve tady tu kládu. To dělá hezkou tu fizuru. Se mi docela páčí. Sniper ten má moc pěkný klobouček, ty vole, takový píčus, ty vole. Budu rád, když ho budu moct zabít. Jo, má koukám ten Mystic set celý. Vypadá fakt divně, to mu hezčího. Tak jaký byl tvůj den, vole?
Taky si říkám, proč ti lidi hrajou Lešeraka teďka, když je úplně brutálně znerfovaný. Jsem si fakt myslel, že se nebude hrát. Kam prosím tě ty na ty upgradey chodíš? Jaký upgradey? Vlastně jako o Lešerakovi v posledním měsíci nic nečet, že by byl nerfnutý. Od posledního peče je strašně nerfnutý. Poslední patch je ten, co přidávali ten Haunted Colosseum. Dobře, tak předposlední patch. Tam znerfovali akorát Dooma. Ne, přečti si celý log. Lešraka minimálně Lightning Storm má úplně jump radius 475 místo asi 900 nebo kolik měl předtím. Když se podíváme, stane furt stejný. Tam to bude akorát o těch bleskách, protože ty byly příšerně OP. Storm Spiritovi taky, že jo, toho znerfovali, taky mu stojí všechno strašně moc many. Ty jeho remnanti, co dává ty iluze, tak nestojí furt stejně, ale scaluje se to nahoru. Stejně tak jeho ultimátka stojí asi dvakrát tolik many na use a stejně tak jakoby procentuální manu. A jako hodně borců tam nerfnuli, to je ten patch, ve kterém upravovali Techise, že ty miny jeho stojí půlku many, půlku cooldownu, ale dávají poloviční damage a takovýhle, když je zničíš, tak za ně máš prachy a tak. Nevím, hrajeme tu samou hru? Jo. Je fajn. Dopíši, ty vole, co s ním je. Víš, jsem zapomněl nakrmit křečky, jo. No asi jo, morčátka, ty jo. Morčátka nenakrmil, debil. Takhle dopadá potom. Takhle, vole, výborně. Kde je ten, vole, ten tady? Kde je ten můj spící, vole, píčus tady? Ne, kurva. To dal jenom do party, tak. Aha. Ty já to asi pustím, vole, mě nebaví tady čekat 15 minut takhle. Internet is down. No. His internet is down, vole. Taky pěkný obrat slovní. Internet umřel, vole, prostě. No. Pak si tam hol dá někoho jinýho, vole, na tu lineu. Nás tady poníží, vole, ten troll sám, takže to je úplně v klidu. Když ne, ty už máš portrídu. Ty vole, ono to může jít vlastně na ten katapult debilní už. OK, no. Ten amplify damage. Jo, oni to upravovali, no, že už můžeš normálně kástit do těch. 20% jim snad dáváš, no. Aha. Každopádně teda, zase jsem ten hook viděl úplně nějak divně. Jo, teď jsem ho taky viděl. On to má prostě nějaký retardovaný, ty vole, tomu se nedá uhýbat. Okay. Dobře. A ty máš docela damage, vole, v té metamorfóze. Jo, tak ono to zvedá damage, jo. Jako prase. Jsou hity, ty vole. Jako pán, jako pán. Ajajaj. Co ten Archaker? Aha. Tohle je ale pěkný ten slowík, tyhle. On to sice neslowuje tolik. A ah, kurva, co tady dělá Devour? Já dostal lůčkem. No.
Máme tady lešraka, ten to všechno pořeší, hele. Já jsem si v prvu toho Deovera ani nevšiml. Já jsem si ovšem ve chvíli, kdy mě zmizel. Takže jako, taky absolutně netuším, co tady borec dělal. Především, co za item by mi pomohl, jako tyhle, koupím si tohle, koupím dvě vardy, no. A nemám peníze. Já se budu z 0-3 klepat někde u věže a budu si připadat jako UHPS carry. Nicméně minule si taky říkal, vole, že to nepůjde a nakonec si to vyhrál. Já ti věším. Říkáš ten carry potenciál ve mně, jo? Jasný. Se jenom tak nezastavíš, vole, nad nějakým neúspěchem. Ale počkej, já to hodím někam sem, ať vidíme trošku. Aby jsme měli lepší představu o tom, když nás tady oudíde, ty vole, aspoň. Ne, že by to pomáhalo teda. Ale do píči, tři bacha, stáhni to. Jsou nebezpečný, ty vole, čtyři jsou tam, ty vole. Tak přemýšlíme si zalíst pod věž, vole, nebo asi musíme, no. Tak jako jestli ten chce hukovat. Don't go, El Checker, don't go there. Jako tam. To nemá cenu vůbec. Can someone TP bot fast, please? All bot. Come bot, guys. Ale jde nám sem Darkseer. Bez many. Fajne. Ale do píči. On je tu tady mě huknul a navíc je tady sniper. A já to koukám. Pochcípem jak psi. Trošku. A nemám manu, ty vole, vůbec. Ale sniper zemřel, to je dobrý. Aspoň někdo, ty vole. I když jeden za X. Jo, jeden za víc, vole. Protože ono nezabije, ten Earthshaker. Triple kill, výborně, vole. Teďka to ještě odportí, píčus. Jo, už to odportil, přesně když jsem tam doportil já, ty vole. Krásný triple killík. To bychom měli? Jo, jako tak určitě. Tentokrát už mám účko, ale aspoň. Aspoň ultimátka. Z toho budu přesvědčovat, že jo. Asi skoro říkám, že by možná bylo lepší jet to ty vole s tím éčkem. Když nás takhle nabíhají hromadně. Uvidím. Bude tohle padžík. Schoj se za vlastní iluzi. Oh. Trošku mě mrzí, jakože oni tam kástili jak diví a nemám jediný stack, tyjo. A do píči ten troll s tím, to není DDčko, dobrý. Jsem select, jo. Mrde. Je tam odečko. Mhm, těch tam je. Těch tam je sráčů zase, ty vole, doufám, že aspoň pušnou ten top, ty vole, když už tady jako nemáme ten support. Asi bych se přiklonil k té variantě tu věž jim nechat, tyjo. Takže úplně nevím, no, co tady s tím. Ale tak jako je fajn, že na topu byli jsou ve dvou, že jo? A tak oni tam mají taky dva. Ten pač to odportil. Mížím bottom. Teďka může missing bottom daj hlásit, vole. A hele, už je tady, vole, OD. Když ho zmrdá. Má forsku, pozor. Jako sám na nás naběhnout nemůže, to bych cípnul. Jestli nás... Hele, sám jako s účkem amplify a tohle, jestli budeš moc zapnout metamorfózis, jakože máš 20 sekund, tak ho zničíme. Já se po něm jdu podívat. Hele. A dám mu účko ještě. Je zpomalený. OK. Já furt nemám metamorfózu. Aha. On má půlku životu. A navíc je tam sniper, jsou tam zase. Dobrý, ono jich je tam zase víc, ty vole. Ale my tady máme naše dva. Dobrý, dobrý. Kde je ten sniper? Chytím ho. Já myslím, že mu dá stun z toho rovnou, ty vole. A dobrý. To nedopadlo nejhůř.
Žiješ, vole, to je podstatný. Já mám z toho 2 kily, jo. No tak výborně. To dopadlo podle mě líp než posledně. Tak jako můžem se tak tvářit. Jako, když op... Ty vole, zase, ty vole, dopíči ten hůk. Když opomenu teda vědomí toho, že nemají disruptora, tak to dopadlo docela pozitivně. No hele, ty už jsou tady nastoupený zase, ty vole. Já mám účko. Jenom, že dám účko a maximálně tak, ty vole, toho soulcatchera. Já mám na metamorfoze ještě nějakých 80 sekund. No, oh, tak to je ideálka. Vůbec nevím, proč ten borec tady takhle stojí. Já by ho vyčápli, ne? Asi jo, no. Jsi skoro jako představil, že jako určitě. No, hele. Krásnej. Utíkej pryč, úplně. Teďka jsme tady opravdu sami. Pojď, hele, dáme se zatím creepy nějaký tady. Ty vole, hele, bacha. To je pač. Pač tady. Demo? My bychom ho dali ve dvou. Oni se ale stihnou doběhnout, že jo? No ne, nestihnou. Zpomal ho nějak. Ale, to je mrtvej. Ty vole, deny, to je čurák. Do píči. Au, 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 au. Výborně, malem jsem pošel. Já jsem skoro bez many. 17 sekund. Ale tak aspoň za expáky, vole, to bylo, když už nic. Fú. Nic, já jdu taky bot, jo. Připadám si jak na farmeně, jako, docela. Jo, taky si připadám jako hodně vyfarmeně, to. Jako třeba to OD, který jako fakt ty itemy má. Jako v klidu. A ah, ten to backuje. Ale hele, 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 hele. Pěkný stan. Sice byl pek píči, ale dobrý, dobrý. No, to je iluze, vole. Divný. Ne, jako nám tam žerou, vole. Darkseeda. Krásná práce. Darkshear. Hele, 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 hele. Jak mu to narval prostě z poslední ten stůl. Darec. Prostě umři, vole, hajzle. Tak. To je lepší. Jo, to je luze. Illusion. To tady ničí, vole, jako kdyby to byl pravej hrdina, vole, úplně to tady vytoučilo do něčeho. Je potřeba se do toho pořádně opřít, jo? No právě. Tyhle, ten má, ten, ty vole, on má Shadow Blade, ten sniper čurák. Ajajajajaj. Aha, já nemám účko. OK. Tohle co jsi vysvětluje. Dobrý, já se uteču. Uteč jakkoliv, hele, klidně i zbaběle, to je jedno. Ne, je, já se budu tvářit hodně statečně. Tak, a je to double kill. No, to je přesně ono. Já do hnoje. A ten Darkseer by mohl chodit s tím týmem, když má jako early mekáč. Bojím se, nebojím se. Já ti nevím. Mám účko. Jak vši. Já
A on se bojí, on tady není, že jo? Retard. To neubírá vůbec. Píči. Musím pomaxovat trošku. Ardusše nakoupíme, pěkně. Hele, ty vole, ten hůk. Ten hůk, ty vole, ten měl oči a jde se mi oudý, bacha. Jo, on si dával zmizení, nebo co? Ha, lol. Hej, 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 kurýr. Ten je mrtvej. Takovej hejt, ty vole, do něj. Ty krávo. On chtěl hůkovat kurýra, debil, ty vole, nebo to minimálně to tak vypadalo. Tak a tady jdu položit taky ještě jednoho, ať tady vidíme. Fajne. Ty vole, kámo, bacha. Ze všech možných stran světových. Ty vole, ono zachránil. Ono normálně zachránil, vole, ten Darkseer. Jste to měli otočit do toho trola, vole. Když už se mu dávali účko. A kdo pak tady je? Sniper? Sniper nahoře. Vím ho, ne, ty vole. Má, nezapomeň na to, že má tu Shadow Blade, jo? A doufám, že mu to bude, no nebude, že jo. Tenhle šrak mohl ale pustit ty. Nějaký to AOEčko, ono by ho to... To mohl, no. I v invizu. A je pravda, že na Shadow Blade jsem zapomněl. Úplně, jak nebyl v těch fightech moc. Shit. No. Máme Dustíka, když už nic. Sniper teďka už pojde, vole, jestli bude takým způsobem znásilnitelný. Go sniper, go, go, go. No, tak prej nic, vole. Já mám na portu 30 sekund ještě. Aha, mám to pořád já, vole. Takže super. Odečko pošlo, no, ale můžu Archekrovi hodně poděkovat, ty vole, za ten stun, co mu tam dal tomu sniperovi, ten měl být mrtvý už. Jo, ten last hitík, škoda. Dej jim co proto. Poniž mu řiď. Řiď jako řiď, prosím. Dobře. Hodně řiď. Hele, já vystrčím z okýnka ruku a ty řiď, jo? Tak nějak. Jo. Korča ví, jak ponížit, vole, nádeníky. Ale hele, kdo pak to je? Oudy. Oudečko, pojď. No, už. Už je znetvořený hajzl. to je něco jako posledně ten support, prostě já jsem na mě mrdel úplně. Prostě puc a zdárec. Nesere tě to náhodou. No, ne, v pohodě, jako last hitni si to, já nemám damage. Však co by ne. Ale já tě tady staknu, jo? Jo. Když už nic teda. Aspoň budu užitečný. Pozor. Let it for Terrorblade, please. Tak, tady tě zatím nahituju. Co pak to tam je? Bounty runa, peníze, korčo. Du, du, du. No,
Tak. Šel jsem. Tak prej, prej jako, tady máme čuráčka. Můžu tam jít jako se nechat třeba, no. Ne, já ho tam jdu, já ho tam jdu. Ježišmarja, ty jsou mrtvý. Ty mu zpenetrovat, jo. Úplně, čum ho, ty vole. Ty zmrde jeden, vole. Jak jsem došel na, nahoru, když jste on se šupnul dolů, taky moc fajn. Dobré, teďka ještě toho snipera nějak jako ponížit do hlavy. 55 Gček na Blink Daggerku, jak to chápu, že ti to ukrad. To malinko, malinko ho to jako ospravedlňuje. Já se bojím o toho korču troši, oblíbený Senčen, až já koukám. No, to je Hnědoslávek, vlastně sniper. Ty vole, já mám 9. level. Já jsem strašně podfarmený level, i podlevelovaný. Fuj. Tak jako Dark Seer ze 14. No. Já ho ponížím. Co jsi říkal, že sice je to docela... Hej. Hej, do píči, ty vole, když jsem... Já jsem to na něj namáčkal, ale jak mě huknul, tak se mi asi zrušila ta akce. Jo? Já bych čekal, že mě hukne a stejně to použije. A nic, my blbost. Shit. Ten sniper, vole, jak si tady beztrestně hituje tu věž, čurák. Enemy's top tower regrets the day it was pulled. Your middle tower. Oh, mate, don't even look at it. That always brutal. Ukam nebyl schopný ani last hitnout, ale. No, dobře mu tak. Jak to vidíš, Korčo, ty půjdeš ještě jednou? Já určitě. Tak dáme ještě jednu a potom půjdu do práče. Penízky. Není možné, já dodělám ve 26. minutě forsku. Tak budu mocný. Já když to dobře půjde, tak bych, tak bych mohl do 30. stihnout i z Kadinu. Už by si s tebou jenom tak prdel nevetřeli, no. Ten jede, koukám... Bloodstone. Ten náš Lešruck. Lešluck. On je takový dost potřebný ten pro Lešraka. No a nevím, to je potřeba, aby byl nabitej, no. Jo, mají nabitej Ancient Stack, jo? Nebo staknutej. Ano. Ale já si vezmu první ještě na šanci. No a když tě tam, když ti pomůžem, tak bysme to mohli dát, veď? Jo, ale tak když už tady jsem, tak proč toho nevyužít, jo? Já spíš především, aby to tady teďka nefarmili. Jo, už tam jdu. No, to víš, že tam je. Někdo to farmí, troll. Ale kurva. Ženu se tam jak spocený kuře. Aha, díky. Dostal jsem účko. Co je hrozně super, že to ultimátka se dá dát moje ty vole v BKBčku, že ho to zpomalí prostě. Se mi líbí. Nicméně jako pošli 3. Dával jsem tam dást, ale sniper byl asi někde daleko. Ty žiješ, takže úplně krásná práce. Já jsem v tom fightu vůbec nebyl, že jo? Zkusím ještě asi mrknout na ty ancienty, jestli tam něco nezbylo třeba. Že oni do nás docela vyjeli. A ten sniper tady zezadu, vole. A čurák neviditelná, vole. Čumala, hit, nic jo. Nechalo ho být normálně. To čumem. Teďka nám poníží kurýra, vole. Jasný. Tak se ho tam huknul. Ty vole, proč?
Proč ty creepové do něj nejdou? Máš hůčko? Máš? Můžeš měnit. S trolem. Ale tam běžím. Mám silence, vole. Silence. Nech mě bejt. Nejhorší je v to, že já v tom kurýrovi měl ten... Měl poslední item na skadinu. No, jak on tam běhal v invezu, feď. Byl jasný, že ho sejme. I když. Ten pán je retard, takže... Ale, ale, kurva. Vidíme ho. Dobrý. By fakt pomohlo, kdyby ta věž taky byl čas targetla někoho jiného a neměl. No, no, to by fungovalo, kdybych furt na tebe nepřehazil lagro. Pěkný. No, abych pušoval rád, vole, ale... A úplně se bojím, jako. Tady toho pána teďka. Zkusím postavit Aghanima taky, ať můžu rozdávat účka pěkně. A nebo... Kurva. Dobrý. Tak jo, já se tady vybírám, vole, botu a mezi tím umírám. Krásná práce, Gine. Víča. Nemám rád svůj život. Tak ale nějak jsi to představoval, ne? Tak to přesně mělo být. S tím rozdílem, že ty prachy neodevzdám, ale budu mít, jo. Ale do Skadeny je potřeba Mithrilhammer, nebo vyděláváš už dál? Já dělám už dál. Všechno Skadenu už mám. Dobrý, no, jenom se ptám, jestli tam není změna. To budeš ponišovač, tyjo. Veliký. No, jak teďka už jo, jako tyjo. Vem si, to už ani ten devour ti tolik neudělá. Protože budeš mít celkem i dost intelektu. Tam bude problém v tom trolovi, no. Ten troll jo, no. A jak zase to zkusím ho vyčlenit tím způsobem, že budu mít právě účka. Ty vole, prý problém v trolovi, čum jak mizí. Prostě troll není, vole. Troll odešel. Ale pěkně. Aha, my ho nechceme, jo, nebo co? No a stejně tam zarval Archaker, to je škoda. Peníze. A je tam ta skadina, výborně. Proč jdem zase midem? To je úplně levej. Šéfe. Prostě umři, vole. Počkej, já chci víc padžů, vole. Mordy padžů. No, fajné, portovačky jsou na světě. Jo, teď děláš BK boj, jo. Co ten sniper? Aha. Dobře, nemám na něj vision. Au, jak mi nandává čurák, ty vole. Ha. Zmrdě. Jak jsem dostal ten silence? Hej, máš účko, hajzle. Jsem tam stál, že mu dám účko a dostal jsem silence. Heh.
Nechci, vole, tady rapy. Já jsem tam taky pošel, jo. Jo. Říkám, já jsem tam pošel na to, že jsem dostal ten silence, já jsem si tam chtěl vyměnit s účkem HPčka. Jasný, no. Jak mi to přes ten silence nevyšlo, no. Ale to většinou, občas to nefunguje, no. Přes jo. Silence. Prostě jdeš, jdeš a najednou ti nefunguje spell, jo. Měl si chtěl co? Ale ty vole, jak tam... Nic se nestalo. Já myslel, že tam někoho vypnul. No vypnul tam, snajpera. Ten se buybackoval, jo. O, peníze. Cože, huzík a tláš, vole, nebo co je to tam mele, vole. Jaký nějaký divný démon. Buzík a dáš? Jo? Nebo kaláš? S buzíkama si to dáš. Jo, takhle, no, tak to jo. To mám rád. Jdu strašně ponížit toho trola, vole. Ponišuj, ponišuj. Ale ne. Ale ne. Double damage. Se mi skoro zdá, že tady potřebujeme tohle poslední, to by mohlo jít. To nechce, vole. Věř mi, že to nechce. Takovýhle hejt. Jdu ti tam. Jo, silence na mě, vole. Hezky pěkně. Deklofas, vole, deklobás. Dobře. Ty mluvíš taky docela zajímavou mordorštinou, vole, v týmhle to morfóze. On tak mluví normálně. Jo. Aha, tak je to démon, že jo, co chceš? No, deklobás, že jo. No. I démoni mají rádi třeba klobásy, nikdy nevím. No, asi jo, no. You now have mega creeps. Ale ne. Mám nekro level 1. Jo. Zmiz. OK. Dobré lidi. Já doufám, že se vám to líbilo. Jako vždycky. S Korčou se prostě no vyhrává, že jo? No tak to je ten který potenciál ve mně, že jo? Přesně tak. Tak jo. Pokud se vám to líbilo, můžete hodit nějaký komentář, lajčík a blabla kolem. Pokud nás neznáte, nebo mě teda neznáte, tak se podívejte na kanál a jestli se vám to líbilo, nahoďte si odběr, to vás nic nestojí. Tak jo, mějte zatím krásně a čus!